Tenerife je největší z Kanárských ostrovů. Nachází se v Atlantském oceánu, zhruba 300 kilometrů od afrického pobřeží a je součástí Španělska. Na Tenerife se pohodlně dostanete letecky. Ostrov má 2 mezinárodní letiště, Tenerife Jih a Tenerife Sever. Přímé lety jsou dostupné z mnoha evropských měst, včetně Prahy, a cesta trvá přibližně 4 až 5 hodin. Tenerife nabízí úchvatné přírodní scenérie, od sopečných krajin po zelené lesy. Je ideální pro turisty, kteří hledají dobrodružství i odpočinek na pláži. Ostrov vulkanického původu je známý sopečnými krajinami, které zahrnují nejvyšší horu Španělska, sopečná lávová pole a krátery. Tyto útvary tvoří jedinečný ekosystém, který byl zapsán na seznam UNESCO. Tenerife nabízí rozmanitá pohoří a přírodní oblasti. K jednotlivým pohořím vedou malebné klikaté cesty, které umožňují objevování hor a jejich nádherných scenérií. Na Tenerife je mnoho dalších aktivit, které stojí za to vyzkoušet. Jednou z nich je návštěva Loro Parku s úžasnými show. A Palmetum, botanické zahrady zaměřené na palmy. Je zde více než 600 druhů palem z celého světa. Národní park Teide, zapsaný na seznamu UNESCO, se nachází v centrální části Tenerife a je jedním z nejvýznamnějších přírodních a geologických pokladů Kanárských ostrovů. Park je domovem sopky Pico del Teide, která je nejvyšší horou Španělska s výškou 3715 metrů. Park je ideálním místem pro pěší turistiku, s množstvím stezek, které vedou kolem sopečných kráterů a nabízejí nádherné výhledy. Díky unikátním přírodním podmínkám je domovem mnoha rostlin. Na ostrově roste přibližně 1500 druhů, které se nejvíce vyskytují v horských lesích a pobřežních oblastech. A živočichů, což ho činí cenným přírodním rezervátem. Pico de Teide, nejvyšší hora Španělska, se tyčí do výšky 3715 metrů a je dominantou Tenerife. Tato ikonická sopka, součást Národního parku Teide, láká návštěvníky svou sopečnou krajinou, rozsáhlými lávovými poli a unikátními ekosystémy. Nedávno opět vykázala aktivitu, což připomíná její stále živou sílu. Na vrchol Teide se můžete dostat pěšky nebo lanovkou, která vás vyveze téměř na vrchol. Z vrcholu se naskytá dechberoucí výhled na celý ostrov a za jasného počasí dokonce na okolní Kanárské ostrovy. Teide je nejen přírodním skvostem, ale také kulturním symbolem Tenerife. Tenerife je ideální destinací pro všechny, kteří hledají kombinaci přírodní krásy, dobrodružství a odpočinku. Užijte si sopečné krajiny, nádherné pláže a uchvatné výhledy na nejvyšší horu Španělska. Nezmeškejte příležitost navštívit Tenerife a zažít vše, co tento krásný ostrov nabízí. Kontaktujte nás pro více informací a zarezervujte si svůj zájezd už dnes.